Tohle je tvůj sweet chilly life song, když tě svět pošle dolů, yeah. Tohle je tvůj sweet chilly life song, tak dej hlavu nahoru a dělej, co tě baví, s lidma, co tě baví, starý nebo mladý, modo nic tě nezastaví, yeah. Tohle je tvůj sweet chilly life song, tak ho žij, dokud jsi tady. Čau, já jsem nějaký Černov, říkáme Ben Kristoval. Koukejte na toto video, najdete tu vystoupení pravděpodobně Sweet Chilly songu a kus ještě něco z jiného z party. Jinak doražte příští rok znovu, podle mě to bude pecka. Makáš od 9 do 5 si jako pes. Ať už je to práce, nebo je to škola, tak chuť se na to vysrat, zůstat doma. Za 60 korun na hodinu McDonald's, vytírat hajzlej, to nechceš znova. Ale je to práce a prachy jsou třeba. A někdy třeba dělat pro prachy to, co tě neba, abys potom mohl žít a dělat, co tě baví. Podívat se na místa, kam si těl jako malý. Jedno jestli za hranice, anebo tady. Skoro jedno jestli scooter nebo rapy. Hlavně je se rozhodnout a něco zažít. Pak mít friends, se kterýma to zabít. Jen pár dní a hlavě to je navždy. Kašli na někdy, hned teď začni být. Koncert byl úplně super, bylo narváno, což jsem fakt nečekal, že tady bude tolik lidí. Byla to pecká, super atmosféra, lidi znali songy, takže je to mnohem jednodušší vystupovat, je to mnohem lepší jakoby energie. Bylo to fakt krásný, fakt super zážitek a mám radost, že to bylo takhle. Mom,